jsem tady ten bla. Jo, já se ho vezmu, Fíša, pojď s náma dozadu si sednout. Ne, hele, ona si hraje. Kvůli tobě, ale nás vyhodí všechny, vole. Ne, dělej. Ty vole, hej hoši, jestli si ho prej sem nevezmeme, tak končíme, vole. Takže rychle mi pomozte s Fíšou. Dělej, hele. Fíša, ty mi pomoz, ty vole, s ním. Fíša, jdeme. Ne. Fíša, nebuď debil. Ne, ale. Fíša, jdi ke stolu. Mně se jedná fakt o ty pacienty. Jdi ke stolu. Fíša, sedni si ke stolu, nebo nás vyhodí. Ty vole, když tam nepůjdeš, tak nás vyhodí. Ke stolu a řekni jí, že tady u stolu zdržujete holky pět. Fíša, jestli nepůjdeš ke stolu, tak nás vyhodí, ty vole. Tady, Fíša. No, teď si sednu. Ale a řekni Margaret. Hej, sorry. Hoši, máme takový problém. Pokud tady Fíšu nedostaneme ke stolu, tak nás vyhodí. Protože Fíše dělá problémy na baru, takže mi pojď pomoct, Davide. Nás vůbec nezajímá, takže tady problém. Takže mi pomozte s ním, vole. Pomoc, hele, David mi pomoct, nebo nás vyhodí, ty vole. Protože Fíše dělá problémy, dělej. Vem ho, vem. Kde? Tady je. Hej, vole, stoupak, dělej. Ke stolu. Hej, ne. Nedrž ho, hej, Fíša. Hej, Fíša. Kámo, Fíša. Jsem na to. Hej, nech ho ber. Ne, počkej, já. Nech ho ber. Hej, blbečku, já jsem v tom Libušíně. V té nemocnici. Cože? Tak jste ho... Už to vyhodili, ne? Ne, už Ale Ne, jako tady to mluvit nebudete. znají. Slyšíte mě, jako opravdu to Já jsem pro ten Hej, Fíša. Hej, Kubo. Ty vole! Hej, Kubo, do piči. Hej, Fíša. nester do piči. Fíša. Hej, Drž hubu, vole, drž hubu. hej, jdi za Erikem. Nebo co, vole? Hej, ne, jsi tady jenom za Erikem, Blbečku, jdi za Erikem. Jdi za Erikem, řekni holky Pierce, já jsem nejlepší chirurg. Oši, tohle vypadá jako problém. Ne, ty krotové. Drž ho. Hej, Fíša, pojď si k nám sednout. Ty vole, já vím, že jsem nejlepší chirurg. Ty čuráku. Odešel. Dělej, pojď k nám, vole. Ne! Mě sereš, vole. Na mém životě Mě závisí sereš, vole. životy těch... Sedni si okamžitě. Fíša. Vole, sedni si, máš narozeniny. Filip, sedni si, kámo. Kubo, Hej, nás vyhoděj kvůli tobě, chápeš to? Chovej se, nebo nás vyhoděj. Hej, ne, pánové. Hej, v pohodě, neboj. Sedni. Klid. Sedni si. Seď.